kuřimském kostele svaté Máři Magdalény se v oratořích o letošních Vánocích roku 2022 uskutečnila výstava Betlému. Veřejnosti přístupné byly po mších. Letos výstava proběhla oproti minulým letům méně okázale a svou nádherou si ovšem s ostatními roky nezadala. O hudební doprovod se v naší nahrávce postarali žáci Kuřimské základní umělecké školy.